Tak s hokejem jsem začal tady na Vsetíně, zhruba asi v nějakých 6 letech, kdy mě k tomu přivedl taťka s dědou. A bylo to asi to nejvíc, co pro mě mohli udělat, protože se tím dneska živím. A po dlouhé době, co jsem cestoval po republice, jsem konečně se vrátil tady domů a můžu hrát a nosit vsetínský znak na prsou, tak jak jsem si vždycky přál. Bohužel vsetínský hokej měl nějaké problémy, které mě donutily odejít. Dlouho jsem hrál v Ústí nad Labem, pak chvíli i ve Zlíně, ale tím, že se to tady vrátilo zpátky a zase to kvete ten hokej, tak mě to přivedlo zpátky. Vlastně po zkušenostech, co jsem nazbíral po republice, tak si teď užívám hokej tady na Lapači. Hrát za Vsetín pro mě znamená strašně moc, protože jsem tady vyrůstal hokejově. Byl jsem tomu klubu v podstatě něco dlužný, když to tak řeknu, protože mě hokejově vychovali. Vyzkoušel jsem spoustu jiných angažmá a srdcem i pocitama se mi nejlíp hraje tady na Vsetíně, takže znamená to pro mě hodně a byl bych rád, kdybych tady i kariéru třeba ukončil. V našem týmu mám úlohu asi ne přímo střelce nebo nějakého hráče, co by rozhodoval zápasy. Já osobně bych se charakterizoval jako takový dříč, který by odvádí černou práci hlavně. No a v kabině je takový taťka pro všechny. O hokejistech se celkově říká, nebo si lidi myslí, že mají poměrně dost volného času, ale je to zaměstnání, kterému si musíte podřizovat i ve volném čase. A já osobně volný čas si užívám aktivně. Máme rodinnou chalupu, kde hodně často a rád jezdím u rodičů na zahradě, takže spíš takový aktivní odpočinek plus veškeré sporty okolo. Člověk tím hokejem je jednostranně zatížený, takže bazény, tenisy, fotbaly a takhle různé sešlosti s přáteli. Kdybych nehrál hokej, tak popravdě nevím vůbec, co bych dělal. V mém pubertálním věku jsem nad tím vůbec nepřemýšlel a prostě všechno jsem sázel na jednu kartu. Ale tak nějak konec kariéry nás čeká každého, takže nad tím člověk tak přemýšlí. Já osobně bych asi chtěl dělat v nějakých službách pro lidi, třeba úplně nejvíc by mě asi uspokojilo po kariéře být masérem a kustodem v nějakém týmu hokejovém. V týmu jsme taková jedna rodina. Samozřejmě k někomu máte blíž, k někomu zase dál, ale já osobně nemám problém s žádnýma hráčema. Ale když bych měl jmenovat jedno jméno, tak to bude určitě Tomáš Vávra, ale s ním na stejné pozice nebo stejně vycházíme s klukama, s kterými jsme vyrůstali tady na Vsetíně. Takže Martin Podešva a Radim Ostrčil, který už skončil. Ale prostě takhle kluci, co jsme spolu od malička, tak určitě máme k sobě blíž a trávíme spolu i volný čas.